Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Ne, ten druhý kabel, tímhle řežu děti. Ne, to je špageta, ty dilino, kabel ti povídám, ne? Ne, teď poslouchej dobře, ty mlíková čokoládo z Chomutova. No ty, Pavel, ty, co jsi mě podělal s autem. To je u tebe hašlerka, more, ty. Já ti dám vítr,nici, ty, mrkesi, mrkvičko, mrkve zmrkvená, poslouchej dobře, jo? Hele, poslouchej, jedu, teď, připrav se, pozor, všechno jde skvěle, nemá to chybu, počasí je koupací a lesy plný hřibů, zvířecích pudů a žaludů z tubu, auto slušně jede, už to má grády, Pavel nezná blížního, sere na kamarády, Čikán je dobrý člověk, na věky kámoš, Čikán všechno unese, tak mu gáčo nalož, ne